Dámou v sedle, která si užívá svou premiéru v pražské O2 aréně v rámci meetingu Prague Playoffs, je i Tina Larišová. Hezké ráno. Dobré ráno. Je dnešní ráno opravdu hezké? Jo, dneska je to super. Jaké bylo to včerejší, první závodní ráno na úrovni dvou hvězd při premiéře? Jaké to je poprvé jít do O2 arény a vnímat to všechno okolo? No, bylo to sice krátké, než si to člověk jako stihne užít, ale bylo to skvělé. Naprosto jsem si to užila. I tady fanoušci, kolik jich tam bylo, to nikde nemůžete zažít, takže jsem naprosto spokojená. Včerejší 140 přinesla 3 chyby, 12 trestních bodů. Jaké bylo to první hodnocení, první jízdy v O2 aréně? Nevyšlo to úplně podle plánu, neodjezdila jsem to technicky nejlíp, ale i tak jsem byla spokojená, protože přece jenom je to nová zkušenost a nemám úplně možnosti si to takhle zajezdit někde na globálu. Dnes, druhý závodní den pro vás, parkour úplně jiný, Uliano Vecány, opravdu se dneska hodně nadechnul rád, když stavil parkour, takže jaká byla ta dnešní prohlídka hlavně? Mně to dneska přišlo docela jako příjemné a nějak jsem měla plán v hlavě, takže mi to pěkně pasovalo, jenom tam ta jedna pasáž mi nevyšla úplně podle plánu a moc rychle jsem se vrátila, takže z toho přišla ta jedna chyba, ale jinak za mě super. Hodně složitá je pasáž 5-6 na dlouhé stěně pod VIPem, Oxer a na 4 svalové přichází ta první kombinace. Co tam bylo myšleno, jak to bylo namyšleno při prohlídce a jaká byla realizace? Tak můj kuň má zrovna docela velký cvalový skok, takže jsem se vrátila a jakože nechat mu místo, ale zároveň dost boty, protože tam je to docela koukavý v tom rohu, ale no, to byl můj plán. Bylo to bez chyby, bylo to správně. Jdeme do té závěrečné pasáže, 9 a 10. Tam, kde, jak jste zmínila, přišla chyba. Proč? Protože jsem se ho roztáhla na tu pasáž, místo 7 cvalových jsem udělala 6 a pak jsem ho nechala vycválat a moc rychle jsem se vrátila, jelikož on má ten velký cval, tak jsem se vrátila nad skokem a on tam nechal ty zadní nohy na té kládě. Jedna chyba, 4 trestné body, pravda. Do rozeskakování to nestačí samozřejmě, ale já si myslím, že spokojenost dnešní jízdou. Jo, určitě. Kuňská parádně. Celkové vnímání O2 arény při tom pátém pokračování meetingu Prague Playoffs? Přijde mi to letos jako nejlepší, že je tu i nejvíc lidí, už od čtvrtku vlastně, a já jenom nasávám tu atmosféru. Nasávej teda, ať se daří každopádně, ať se daří po celý průběh meetingu. Díky za rozhovor. Děkuju.